tylko to tyle wideo. Vracím se z hor. To je doslova luxusní. Takže je to pro tebe. Jel jsem u Hojalu a zpátky a dal jsem dvě kolečka. Prostě luxus. Takže pozdravu všetci běžkaře, Jirku zvlášť. Super upravené tratě. Nejlepší luxus je luxusu, Jirko. Takže točím to pro tebe, jo? Luxusní podmínky, vidíš ty dráhy, Jirko? To je prostě luxus. Ači oběžky. A tamhle jak to sáně cíl, tam mám zaparkované auto. Takže 20 km za náma a stačí. Takže loučí se s váma, Láďa.